dneska jsme na závodech. Dneska jsme na závodech v Šanově. To je kousek od Znojma, viď? Je tady krásný sluníčko. Koukněte se, krásný sluníčko. Mají to tady hezky připravený. Je to super. Natálko, ukaž nám tvoje číslo. 26. To není možný. Co jsi měla v Černý hoře? Taky 26. Na Natálku vyšla zase 26. No tak uvidíme, jestli bude zase velká šance vyhrát. Když ne, nevadí, že jo? Zúčastnili jsme se, že jo? My to tak jako hrajeme, že prostě kdyby náhodou, no a tak se stalo. Nevadí. Ale Natálka, co? Bude se snažit pobědit jako o závod, viď? Jasný. Tak my si teď jdeme projít cestu, že jo? Jo, tamhle jsme prošli tu cestu tady a myslím si, že jdeme dobře, tak doufám, že jo, když tak se poběží jinde, ale na mapce to vypadalo, že to má být do takového trouhelníčku, tak Natálka si tady už takhle jako jde, aby to viděla. A tam se půjdeme taky, tak víš co, a nechci si tam jít hned kouknout? Až potom, my máme dost času ještě, my jsme přijeli dřív, radši... Ještě 3 hodiny máme. Ne, už máme 2,5 hodinky, já nevím přesně, kdy ten tvůj závod začíná, já jsem se pořádně nedívala. Jú, hele, budka. Budka pro ptáčky, hele, a někdo jim tam dal. No, koňadra. A tak tady jsou ptáčci koňadry, Natálko. Pojď se podívat. Tady potom ptáčci papájí to zrníčko. No, podívej, jak dává i Olíček v parku, tak tady zase dávají a to mají krásnou tu budku. No, takže my jdeme tady, jdeme se podívat. Hele, Natálko, než si všimneš tady tyhle ty šipky, jo? Víš, kam vede? No, nevím, tady takhle do toho pole. To snad ne, ne? A těšíš se? Ne, to bylo asi na něco jiného. Ale Natálko, těšíš se? Jo. Hele. Už budou startovat za 4 minuty někdo, tak my jdeme radši už pryč, protože nevíme. To je dlouhá cesta, jdeme radši zpátky, nebo to střihneme, pojď. Rychle, rychle. Natálka se proběhne, utíkej, utíkej. Utíkej. Tak a Natálka jde si tady posilovat, no tak pravá, levá, pravá, levá. Dobrý, ne? Jo. Ty je dobrý na nožky, viď? Ty jo, a mají to hezký. Pěkný to mají. Ty jo, já už dělám hodně. Super. No a pojď si vyzkoušet ještě tamhle něco. Tak počkej, mě tam musí zastavit. No, na to černý třeba slez, tak. Tak, kam půjdeš teď, Natálko? Na tohle. Tak jo. Asi tady spíš na tuhle tu, tady. Tady tak, no sedni si a teď se jenom takhle snaž od sebe. Tak dívej. A ono to s tebou jede, vidíš? Zkus, no. No právě, protože jsem to zkoušela já. No to je eliptikál. Ten jsme taky měli doma. A mě to moc na něm nebavilo. Jako bavilo a nebavilo. To je dobrý, ne? Mm-hmm. To tě baví? Jo. Jo. A Natálka se takhle i rozcvičí, že jo? Trošku... Není ti už vedro? Co? Já už mám vyhrnutý rukáv, tady už svítí tak sluníčko, že normálně za chvilku se tady uvidím, budu pařit. Uvidím za hodinu. Já myslím, že za chvilku mi řekneš. Za hodinu. Tak, hele, co dál, když vyzkoušet? No tam si dáš nožky nahoru, tam si dáš nohy nahoru a seš takhle dolů a děláš sedy-lehy. To nechce. Asi ani ne, ono tady by si s nějakou třísku ještě do zadku nedala. Tak a tady se můžeš tak nějak jako houpat. Hele, tady vylez, tady se houpej. Natálko, tady se můžeš houpat. To je vysoko. Není, tady odsaď, přece. Koukej, ne, na co máš oči? Na co jsou oči? Nevím, na koukání. No tak to je ono, přesně. No, vidíš. Super, pořádně. To je ono. Tak, co dál? Hele, a tady? Zkusíš to? Jako takhle to.
No. Taková? To můžeš taky. Já už se jdu rozcvičit. Tak se rozcvič, Natálko, pořádně. Hlavička, aby ti nezůstala někde na cestě. Ručičky, nožičky. Fungovaly. Hlavně nohy, viď? Ty budou nejvíc makat. Jo, jo. Natálka se nám rozcvičí zase, klasika naše. Hopi hop. Tělo. Čau. Hele, já jsem tam vidět. Tady je stín a já jsem vidět. Tak, nohy. No, hlavně kotníky. Holky teď běží nějaký větší, to je ročník nějaký 2000, co tam bylo, 11 myslím. No, běžej, pomalinku, protože mají toho dost. Teď udělají jedno kolčo. Ne, oni jich měli víc těch kolč. Měli kilometr a půl, myslím. Tak Natálko, čup, cvičíme. Já jim tleskám. No, ale tleskání ti nepomůže, nožičky procvičujem. Tak. Do toho. Natálko, budu taky po tobě řvát. Natálko, dělej! A když řvu, dělej, to znamená, že musíš makat. Tak, atletická abeceda. To tak, makáme. Super. Tak já si tady asi sednu, tady je lavička. Tak já si sednu a tady Natálku natočím. No to je ono. Tady Natálka nám už běží. Hele, Lenku, to jsem já. Já teď běžím, bacha, na to budu poslední. Ta nevá, kdo je poslední, nevadí. Hlavně, že se zúčastnil. Tak. Ty bys ani neudělala ani ten trouhelník, který mám. Já ti dám, že bych to neudělala. No vidíš, už tam dobíhám. Dobrý. To stačí? Jo. Fakt? A za hodinu. Tak se zase jdeme podívat na ně, jo? Tak pojď. Tak tady utíkej, šup. Utíkej, proč svědče? Jak vidíte, nebo možná nevidíte, startují o něco dále, protože běží 700 metrů. Každá kategorie má přesně vymezenou svoji trasu. Dospěláci potom nebudou běhat jako křečci v kolečku tady tisícimetrový okruh 10x, ale poběží větší okruhy tady přes celý park. A jdeme do startu. Takže kdo slyší a vidí 5, 4, 3, 2, 1, start! Jdem. Velká skupina kluků a holek. Jedem. Opět tady uvidíme, jak dobře dokážou rozvrhnout cíly. Protože 700 metrů už není málo. A kdo všechno nám teda vlastně běží? Natálie Horová, 26. Sofie Gáborová, 71. Tereza Bezunková, 52. Alena Zárubová, 60. Eliška Hásová, 54. A Petra Ruská, 81. Takže Natálka, Sofinka, Tereska, Alenka, Eliška a Petra, Petruška a mezi klukama Lojzík, Vaší, Liridon, Jákim a Luan. Pásku máte připravenou? Ano. Ží 6. A už tam první 3. Běžce vidíme. Opět poprosím všechny, ustupte asfaltu a tím dáme ten prostor. Současně ale můžete vytvořit koridor, špalír, tak aby
cítili tu atmosféru při doběhu. Na prvním místě mezi klukama je zatím Vašik Železný s číslem 85. Mezi holkama Tereska Bezunková s 52. Takže myslím si, že zatím tady se nám to ale mění, tady se nám to mění a velmi na první místo se s 52 celkově dostala Tereska Bezunková. Takže Tereska si běží pro první místo. Tereska Bezunková právě probíhá cílem. Hnedka za ní Váčík Zelený. Železný 26 je Natálka Horová. Blíží se nám přípravka nejmladší dívky. Místo třetí, společnost Vapas, reprezentovala Eliška Hásová. Z Jihlavy k nám dorazila Natálka Horová. Druhé místo a ze Znojma Tereska Bezunková. Její ségra Zuzanka byla na pódiu před chvílí, kdy skončila třetí nejmladší v přípravce. Teda mladší chlapci v přípravce, třetí místo je Liridon Seifiaj, který dorazila z Lince. Takže Liridon, prosím. Dostala jsem pandu a ještě za druhé místo tohle. Tak, Natálka se zúčastnila a je na druhém místě, viď? Byla na druhém místě, z kolika? Nevíme teď, jestli to bylo 6 nebo 8 holčiček, to je na videu. A Natálka byla druhá, dostala takovejhle krásný za druhé místo. Tady to, podívejte, počkej, jak je z druhé strany. A je tam šanovská desítka, to tady pořádně nevidím. 12.5. dneska bylo a za druhé místo, teď je to krásně vidět, šanovská desítka, dneska za druhé místo Natálka dostala. Natálko, líbí se ti to? Uh-huh. To je místo medaile, tady to dávají, oni někdy dávají poháry, někdy dávají tohleto, někdy medaile, takže Natálka se snažila, bojovala, že jo? A co jí to suprově, jenom jedna holčička jí předběhla. Jinak nikdo neměl šanci. Takže Natálka byla hodně dobrá, že jo? No, trošku je zklamaná z toho, že dostala pandu, protože za první místo byla chobotnice a Natálka chtěla chobotnici. Takže trošičku to bylo horší, viď? A my jsme řekli, že jí koupíme potom, že jí mají fikej, tak jí koupíme chobotnici, že jo? Ale panda je taky hezká. A ty už jí máš, viď? My jsme ji jednou koupili v IKEA, když jsme byli na závodech, jak jsme byli, že jo, to je ona. No, tak Natálko, jak se ti líbily závody? Moc ne. Ale, no protože to bylo 700 metrů, o trošku víc to bylo, viď? A když si běžela suprově, byla to rovinka, tak já nevím, to bylo super, ne? Natálka je strašně unavená, protože ta cesta byla dlouhá, že jo? Natálka usnula i v autě, takže jsme netočili v autě. Natočíme až teďkom, jsme doma a Natálka je teď unavená. Ale Natálko, ukáž ještě, co máš hezkýho na sobě. To je Natálky výtvor, tady to tričko. To si vytvořila Natálka sama, takovýhle krásný tričko. Ve družině, ano, šla do družiny a tady si také vytvořila perfektní tričko, no to je krásný. Super, Natálko, perfektní. Tak co, už se těšíš na další závody? Jo. Už těšíš, jo, taky čekáš za asi 14 dní. Tenhle víkend ne a ten další budeš mít 3 závody za jeden víkend. Ach jo. To bude hrůza, viď? To bude asi nejhorší víkend, takže to bude katastrofa. No ale my to nějak zvládneme, Natálka to bude muset taky zvládnout. Takže Natálko, rozluč se a zase příště. Čau!